Ještě přeci jenom jednu otázku máme na tebe. Mně se nesmírně líbil ten příběh, který si mi vyprávěl, když zemřel tvůj tatínek. Jestli bys si to troufl takhle jako... Já jsem si to netroufl vůbec nabídnout, poněvadž na to jsou různé názory a náhledy. Tady v tomto společenství můžeš. Ok, pohodě. Takže tam zabíháme do úplně jiné části a musím říct tak asi, že moje maminka byla věrná. Ta to zdědila po nějaké babičce zřejmě a celý život ji nazývali čarodějnice, poněvadž ta vždycky všechno věděla dopředu. Ona měla ten, jak se říká, vykládala sní, nebo... Intuici? Ne, to není intuice, to je prostě, ona má sny... Byla jasnozřivá. Tak dále. Navíc dělala tuhletu divadlo a psala automaticky písmo. Taky jsme dělali spiritus trošku, ale nemoc dlouho. A maminka vždycky všechno viděla dopředu, ať to bude špatně nebo zle. Já teda jsem po ní nic nezdědil, ale když mi zemřel bratr, on zemřel náhle ve 60 letech, po krátké, po těžké, jak se říká, a dlouhá nemocí, když to nebylo tak dlouho. A on byl, měl rád život, on žil takovým způsobem, že prostě mu nezáleželo, on dělal hodně peněz, nezáleželo mu, on byl prince, jak vydělal, tak pojďte všichni šampaňský pro všechny, tak dále. A nakonec dostal bez ničeho a byl u mě. No a on miloval život, ale takovým způsobem, že prostě on tu svíčku pálil ze dvou konců současně. Takže když mi zemřel, tak bylo prázdno, protože my jsme se milovali natolik. Mám ještě třetího bratra, ten je 8 let mladší. Můj bratr se jmenoval Daniel. A když mi zemřel, tak najednou prázdnota. Ale takovým způsobem bolestným, poněvadž jsme byli ve velmi blízkém vztahu, protože byli skoro jako dvojčata, měli jsme rok a půl rozdíl jenom. A hned po jeho pohřbu několik dní, on zemřel v červnu. Já jsem nemohl spát, což obvykle se u mě vůbec nestává. A šel jsem brzo ráno na terasu si sednout, dal jsem si kafe, zapalím si cigaretu a dívám se na to nebe. A to nebe úplně čistý. Úplně čistý. A pořád takový mráček nějaký na sedaně ho dívám. Říkám, to se není pravda. Ale tak prostě nechtěl jsem tomu věřit. A tam to je bratr můj. A vedle toho byl takhle kříž na šikmu. No dobře, říkám, náhoda. Prostě nevěnoval jsem tomu pozornost. Druhý den zase to samé, nemohl jsem spát, musí se jdu do té terasu. A zase tam vidím ten kříž a zase tu jeho podobiznu z profilu. Tentokrát jsem neměl sen s tím, tak jsem si to namaloval. A třetí den se dívám zase tam a co tam vidím? Na čisté obloze, z mráčku, srdce a takhle prázdné uvnitř a vedle toho SD Sob Daniel, ale jak kdyby to bylo z druhé strany, to, pro mě to bylo naopak. A to byl první úkaz, který se stal. OK, tak jsem věděl o tom, že to existuje, viděl jsem o tom, že na obloze mám i fotografie, svědectví různých lidí, kteří vyfotili tady tohle, že se to objevuje jako poselství. Já jsem mu říkal těsně, než zemřel a přivedl jsem ho tam, on nevěděl, že by byl bez věry, celý do kostela nechodil a na poslední chvíli mi přece jenom říkal François, víš co, zavolení kněze. No. Tak jsem, to jak kdyby, a spoustu lidí takových i v tom domově například, jsou lidé, kteří jsou věřící, odmítají hosty, anebo nechtějí se spolu, ale mají zapnutou televizi a tam se dívají na mši. Tam mají, jsou prostě s nějakým nesouladu s Bohem, proč, nebo člověk nezná osudy, že. Ale co je zajímavé, že když je doprovázíte tomu konci toho života nevyhnutelnému, vlastně to je umírání, tam je poslední štace, tak si mě přece jenom zavolají. Abych vyspovídal, nebo abych přivezl kněze, nebo abych jim dal tu hosti, kterou nechtěli předtím. To se mi stalo mnohokrát. No. Tak se vrátím do mému bratrovi. Tatínek mi volá, ten zemřel až později.
Haso, mě spadly všechny obrázky, co mám na posteli s Danielem. Říkám, taťko, jsi si jistý, že tam nechybí nějaký hřibky nebo něco, prostě podívat. Ne, v pohodě, já vím, že to je v který se stává. A nebo zastavili se vykývadlové hodiny, že no. Začala, co mi udělal, taky pomoč, nemohu odejít, mám takovou spíšku s regálama a jedno odpoledne všechno mi spadlo z těch regálů, všechno spadlo. Říkám, to snad není pravda, Daniel, přestaň, říkám, to stačí. To nestačilo, spadl mi lustr. Normálně bronzový lustr, který má aspoň 30 kg. Pod tím mahagonový stůl, křišťálová váza, taková, taková žardiniéra velká, spadlo přesně do prostředka, nic se nerozbil, ani šrám, ani ten krystalový se nerozbil nic. Nebo mi začala teď voda ze stropu, sousedí vůbec nic, ne? Ani náhodou, prostě nic. Měl jsem záznam, na záznamníku jeho hlas, který mi říkal, jsem v pohodě, ale je mi smutno. Navíc, přijdu jednou domů takhle odpoledne a dívám se, otevřu skříň, tam mám televizi ve skříni, se dívám a tam vidím bustu takovou do polovičky v negativu. No tam byl to úplně negativ, bylo to černobílé. Říkám, to snad není pravda. Jsem to zavřel, říkám, Franca, začíná zvrhnout. Dcera přišla, odpoledne říkám, Natálko, prosím, pojď se podívat, až nevím, jestli zrak klame. Podívej se, řekni mi, kdo to je. Ona se dívá, říká, no to je Daniel přece. Já jdu do skříně, tam mám aspoň 15 albumů, já sáhnu na první, úplně náhodou, neviděl jsem který. Prostě mi řekl, vem tenhle, ten, tak ho vezmu, otevřu a na té stránce je fotografie mého bratra, stejně ta sama, co byla na té obrazovce. To jsou takové věci, že prostě člověk předtím, anebo jsem dostal ránu od něho, nebo cítil jsem, že do ramene, anebo jsem cítil ten jeho parfém okolo mě některé večery. Ale ono se to uklidnilo asi po roce. Po roce se to uklidnilo a to je znamení, že prostě odešel v klidu a že ta jeho duše mohla odejít a že už se smířila s tím vlastně. A už jsem potom neměl žádnou zprávu od něho. Ale to bylo to nejvíc, co bylo od něho. Co bylo, maminka nikdy mi nedala vědět o sobě. Prostě ta odešla za bratrem, za tatínkem, zřejmě asi je v klidu. Je třeba říct, že mě rodiče se vzali, když mamince bylo 18 a tatínkovi bylo 21. Oni spolu byli 70 let. Tatínek nikdy nezahnul, maminka taky ne, to byl její první muž, ona byla jeho jediná žena. A žili spolu za konicu, tatínek by býval pro ně, udělal všechno na světě a ona byla středem. I když se říká, že můj rozhoduje, ale vitelčně je to jinak, on dělá parádu venku, ale to je ta žena, která koutí tím krkem a která je tou hlavou v té domácnosti, která vlastně zpozadí všechno dirigují. No a potom se mi stalo, maminka, jak jsem říkal, maminka mi nedala už o sobě vědět vůbec ne, ale já jsem v klidu, protože se domnívám, že je šťastná tam, kde je, že s mým otcem. No a potom byla příhoda s mým tatínkem takhle, to bylo těsně po jeho smrti. On na svoji vlastní žádost, pan Žabík, on nikdy neřekl tatínku, když je čas a když to nevládáš, on mě volal ráno ve 3, ve 4, jsem spadnul z postele, přijdi s dínou, nebo prostě přijeď rychle, nemůžu. A já jsem tam chodil uklízet, vařit a všechno, prostě starat se, krmit maminku, teďka už na to neměl. Potom lékař říkal, pane Šobite, bylo by třeba skutečně, aby se o vás někdo staral, když jsem tam chodil každý den, říkal, až mi říkal, že vy to nevydržíte, už se bratra jednoho dne, teď máte tatínka, teď máte maminka současně, byla taky nemocná, protože začala mít Alzheimer, už měla pěknýho Alzheimera, tatínek mezi tím byl rok ve špitálu, maminka byla rok ve mně, to jezdí do špitálu, pak tatínek si zlomil krček, pak mu dělali, pak si zlomil, jak se řekne, pánev a tak dále. Takže říkali, to nevydržíte, ale vydržím, člověk vydrží všechno, pokud chce a pokud má tu vůli se starat o své blížní a věnovat jim to nejlepší, co sobě má a dochovat je, což je důležité. Já jsem měl to štěstí a díky Bohu, že jsem mohl všechny tři dochovat. No a tatínek byl s maminkou v tom domově asi jenom 14 dní a potom zmřel. A hned po jeho smrti byl stůl pro čtyři osoby. Normálně byla maminka, já tady, tatínek byl naproti nám, já jsem krmil vždycky maminku a tatínek jel s náma. A oni tam ještě nechali ty skleničky, jak kdyby tam pořád byl, prostě tatínek už byl po smrti pár dnů. A
Nalil jsem mamince víno, já jsem si nalil trošku vínka. Vzal jsem skleničku, říkám tatínku, ať si kdekoliv, ale buď šťastný tam, kdy jsi, protože tě stejně brzo přijdeme za tebou. A ta, jak jsem pozdělil tu skleničku, jenom tak trošku, ta sklenička, co byla naproti křížem, ta se přiblížila ke mně u kladové skleničky. Znamená, můj taťka byl přítomen, byl tam a viděl jsem, že je s náma. A potom už to skončilo, tak je to jako poslední takový důkaz od nás. Takže to je tak asi všechno.